S Davidem Gruberem se znám víc jak 30 let a seznámil jsem se s ním za takových zajímavých okolností v cestovní kanceláři mládeže. My jsme pořádali různé tematické pobyty, různé akce, sportovní, výukové. No a David přišel s nabídkou rychlého čtení, což bylo velice zajímavé. Nikdo to nedělal, v republice nikdo takový nebyl. I tak jsme se pokusili vypsat tento tematický pobyt. Našli jsme proto celkem hezké místo. My jsme využívali kapacity ubytovací i další učiliště v Šelezovicích, obor kuchař číšník, to je na zámku v Šelezovicích. Oni postavili nový internát, dvoulůžkové a třílůžkové pokoje, takže strava výborná, všechno nádherné, takže lidé jako mohli být spokojeni, no a kdo by se naučil v zámeckých komnatách. Takže to byla taková zajímavost. No a měli jsme obavu z toho, jestli se nám vůbec někdo přihlásí. No a ono to bylo velice, ty první, myslím, dva kurzy, to byly velice rychle vyprodány. No a pak přišel další rok, tak jsme zvýšili kapacitu. Tehdy už se provádělo knihování zájezdu jako na počítači v Praze, ale my jsme měli telefonické spojení s Prahou. No a tam došlo ke katastrofě, protože z těch 128 míst po zahájení prodeje v 8 hodin před 9 hodinou už nebylo ani jedno místo a my jenom v Ostravě, co by pořadatelé tohoto kurzu, jsme měli 30 lidí u pultu, kteří se domáhali kurzu. Takže jsme se stali populární a ukázalo se, že mladí lidé touží rychle zpracovávat informace, dozvídat se věci. A tak jsme postupně jako pokračovali v dalších letech. No a aby to bylo zajímavější, trochu jsme to i spopularizovali, protože jsme si říkali, že po tom prvním úspěchu by to nemuselo tak být. Takže jsme jednak využili Mladé fronty, tehdy myslím to byl zrovna Libor Ševčík, který přijel. No a oni pak, Mladá fronta, Mladý svět, se do toho zapojili. David se snažil také se spopularizovat, protože ono to lidi chytlo, tak bylo třeba dát nějak na vědomí lidem, že taková akce tady je. No a stalo se to, že prakticky to byla akce, která vždycky byla raz, dva vyprovadána. Tematické pobyty rychlého čtení byly vlastně zajímavé i z toho důvodu, že lidé v té době se snažili jezdit do Jugoslávie, do Bulharska, k moři a v tuzemsku o ty pobyty nebyl takový zájem. A my jsme přišli se zajímavou tematikou, no a rychlé čtení dosáhlo vrcholu a stalo se vlastně nejžádanějším produktem. Ono jich bylo více žádaných, jako jazykové kurzy, nebo kurz autoškoly, nebo pro děvčata jazz gymnastika, ale nejprodávanější a nejvyprodanější byly vždycky rychlé čtení.